A dostáváme se do části, kde se naučíme pracovat s CSV soubory. To znamená, vezmeme si nějakou externí tabulku, nahrajeme do Jupyter Notebooku a jakmile ji tam budeme mít, tak si s ní můžeme začít postupně pomaličku hrát. Ještě než ale začneme a pustíme se do první tabulky, tak bych vás chtěl tady upozornit na mokadu.com. Je to adresa, na které si můžete generovat CSV soubory velice rychle, můžete si tady zadat prakticky téměř cokoliv, co budete chtít, takže kdybyste chtěli procvičovat na nějakých souborech a neměli jste zrovna žádné tabulky k dispozici, žádná CSVčka, tak tady si jich můžete vygenerovat hafo. To znamená, že sem přijdete například tohle nastavení té první tabulky, kterou vám dám k dispozici v následujícím videu, kde budeme mít first name, last name, email, bank account, born year, city, tohle jsem si tady navolil, potom tadyhle vždycky jenom kliknete, on vás to hodí sem a záleží na vás, co prostě chcete uh, vybrat. Když prostě budete chtít třeba gender, female, male a tak dále, tak tady kliknete na gender, ať se tam doplňuje, pokud tam chcete nějaký number, tak dáte number, uh, tady, teď jsem úplně zahodil, co jsem tam měl vybráno, uh, born year, takže to byl to number, OK. A vždycky se vám k tomu ještě ukážou nějaké další možnosti nastavení. Třeba u čísla typicky je to od do, takže tady třeba bank account, já jsem si nastavil, že je to od 10 do stovky, že to bude třeba v dolarech, to je jedno. A ještě jsem si tady nastavil nějaké procento prázdných dat, protože prázdná data je zase něco, nebo chybějící data je něco, co, s čím se my musíme naučit pracovat, takže jsem si jich tady jako pár navolil. Pokud budete chtít pracovat se stejnou tabulkou jako já, alespoň tady s to první, tak Počkejte do dalšího videa, já vám dám k dispozici odkaz a na něm si můžete tu tabulku stáhnout, aby jsme to všichni měli stejný. Kdybyste si vy teď navolili tohleto, co tady vidíte, tak si pochopitelně tady ještě dáte teda rows, počet řádků, jenom ať je to prostě vás CSVčko a dáte tady dole generate data. Bacharát to, to trošku vypadá jako cookies lišta, ale je to opravdu ta lišta, která patří k tomu uh, mokaru uh, ve smyslu, jako že tady můžete generovat ta data, takže kliknete a ta tabulka do toho CSV se vám prostě stáhne do počítače a vy jenom přetáhnete do toho Jupyter Jupiter Labu. Nic, nic složitého. Jak jsem říkal, kdybyste si navolili to samé, co tady mám já, tak pochopitelně budete mít sice stejné parametry, ale. Asi vás už napadlo, že ta data budou jinak. To znamená, že když potom vypočítáte nějaký průměr, tak vám pochopíte, že vyjde jinak než mě. Takže, jak říkám, pokud chcete stejnou tabulku jako já, tak určitě počkejte jenom do následujícího videa. Dám vám na tu tabulku odkaz. Ale tady, když budete potřebovat cokoliv natrénovat, vygenerujte si, cvičte, trénujte. Uvidíme se u následujícího videa.